Dobrý den, mé jméno je Břetislav Sobek a vítám vás u videu recenzí produktů. Dnešním produktem, který budeme recenzovat, je mini arcade machine game, která se nazývá Orb Retro 2 Player Arcade Machine Game, kterou jsem zakoupil na Alze za 1500 korun. Nejdříve si ji rozbalíme a pak si něco řekneme o jejich vlastnostech a co nám přináší. Jako příslušenství k této hře dostanete dva kabely, jeden je napájecí, i když celá mašina je na baterky, a druhý je k připojení k televizi. Takže se na to můžete podívat i na televizi a nějaké krátké návody, jak tento stroj zprovoznit. Zprovoznění je relativně jednoduché. Zezadu se dají dát dvoje baterky, čtyři. Klasické tuškové, kterým zapnete tento stroj, a k jednotlivým ovladačům je taky šroubek a tady jsou ale mini a baterie. Že pokud si to koupíte a zrovna před obchodem nemáte šroubovák, tak si to bohužel nemůžete vyzkoušet, stejně jako já, když jsem to zkoušel otevřít klíčemi. A taky jsem neměl baterky. Co se týká jednotlivých prvků na tento stroji, tak je tady zapínání a vypínání celého stroje a pak zvuk. Co se týká možností uvnitř, tak je tam celkem 300 her. 216 her je pro jednoho hráče a 84 her jsou pro dva hráče. Důvod, proč jsem si tuto stroj kupoval, protože jako malý jsem hrál televizní hry, kde jsem měl oblíbené hry jako Tanky nebo Super Mario, a proto jsem si říkal, že by bylo možná hezké si je znovu zahrát ještě v tak pěkném provedení. Nicméně, pojďme se nejdříve podívat na hry, které jsou vnitř, aby jsme mohli zhodnotit kvalitu her. Čili stroj si tady zapnem a vytáhneme ovladač. Vytáhnutí ovladače je trošku těžší, takže při prvním vytahování můžete mít pocit, že to urvete. Zkusíme si teda hry pro jednoho hráče, protože jsem tu sám. Hry je tam celkem teda 216, nicméně některé jsou velice podobné a bohužel se nejedná o hry z televizních her, ale jak jsem se dožedl v jiné recenzi, tak tyto hry si sami oni vytvořili kvůli licenčním poplatkům. Čili pokud si to chcete koupit z důvodu nostalgie, tak to zrovna není dobrá volba. Nicméně některé hry jsou zajímavé, ale zkusme si třeba uvést hru číslo 1, 9 a 10, které jsou relativně identické a mění se jenom prostředí. Tady se jedná o klasickou skákaču jako Super Mario. Nicméně, když se přesuneme na hru 9, tak můžeme vidět vlastně, že se jedná o velice podobnou věc, akorát místo postavičky tu máme autíčko. Vyzkoušíme ještě desítku, která má jiný název, ale zase se jedná o velice podobnou skákačku. Takhle se v těch 216 hrách některé z těchto her pořád opakují. Nicméně jsou tam třeba i zajímavé hry jako auta. Kde můžete jet a i sestřelovat své protivníky, kteří vám zavazí v cestě. Něco jako sestřelování by se rozhodně na české dálnici D1 občas hodilo. Pak jsou tam třeba Tanky si určitě pamatujete z televizních her, když jste byli malí, kde byl vlastně orel, kterého dva hráči chránili a mohl jsem tam hrát třeba do 150. levelu, teda aspoň já se strýcem jsem se dostal nejdále do 150. levelu. Nicméně opět se nejedná o tu stejnou hru, takovou, jak jsme byli dříve zvyklí.
Jsou tu taky letadýlka. Kde můžete zastřelovat jiná letadýlka. Pak jsou tu teda úplně hloupé hry. Třeba jako běh koní, kde vlastně pořád běžíte před stejným pozadím a občas něco přeskočíte. A nebo třeba blbost jako zalívání květin. Jde vlastně chytit o to zalít květinu, aby vám neodjel. Co se týká hry i zábavnosti, tak teda nic moc. A rozhodl jsem se toto zařízení vrátit naspět do Alzy. A díval jsem se na ně, jestli jsou nějaká možná řešení vlastně s těmi hrami, které jsme třeba hráli na televizních hrách. A Raspberry Pi je takový malinký počítač. A nějací vynálezci na to vymysleli svoji vlastní platformu, kde si vlastně ze dřeva můžete vytvořit takovejhle stroj, dát si tam vlastní tračítka, nahrát si tam Linux a pouštět si hry, které jsme hráli jako malí na televizních hrách. Děkuji za sledování video recenze Mini Arcade Machine Game Orb Retro 2 Player Arcade Game. Děkuji za sledování.